koláže jsem začala dělat asi před 8 lety. Když se mi vlastně narodila dcera, byl to takový způsob se přepnout z těch obrazů na něco, co můžu dělat doma. A stalo se to takovou nezbytnou součástí. Vycházím na nich z fotografií i z dětství svýho. Tady jsou třeba fotky, kdy jsme byli s rodinou ve východním Německu. A často jsou to ale i fotky hledaní. Často jsou to děti v nějakých oblečkách, jakoby zajímavých pro mě pozicí, školní fota, ale i úplně náhodný fota. A je to takový spontánní proces. Mixuju staré fotky, nové fotky, přetrhávám je a vlastně stává se z toho pro mě úplně jakoby nový příběh, že když to celý dodělám. Sama jsem vlastně překvapená, co tam vznikne. Čím dál tím víc se trochu ty koláže stávají abstraktnějšími a jsou pro mě důležitým východiskem pro obrazy. Někdy i trochu se snažím tu koláž předělat na tom obraze. Ono to samozřejmě nikdy úplně nevyjde, je to trochu jinak a vždycky to změním. Jsou vlastně takovým nejdůležitějším pojítkem v mým tvorbě momentálně.